Čau všichni, tak už jsem zase tady s mojí cvičitelkou, krotitelkou Klárou. Ahoj. No a hodně jste se mě ptali, kde jsme, tak jsme tady na workoutovém hřišti ve Strašnicích. No a v zimě jsme chodili do gymnastické haly Gimbra v Hostivaři. No, tak kdo byste chtěl nějaký lekce flexibility, tak tady máte Kláru a určitě ji napište. Čau všichni, mám tady pro vás pozvánku na tenhle víkend. Už tuhle sobotu nás s Annie a z Valchy můžete vidět v Petrovicích u Karviné, v motokrosovém areálu v Dolních Marklovicích. No a budeme mít program od 15.30, bude tam náš merch, vyfotíme se, podepíšem se, no a zatancujeme, zaspíváme. Tak doražte za náma, moc na vás těšíme. Prague Volleyball Games pořádá TG Party s Kohákem. No a já tam budu taky, takže 28.8. v 6 hodin se na vás těším. No a kde to bude? Za Mlýnem 10, Praha 4, Braník. No tak doražte, bude tam taky Finger Street Food pro hráče a trenéry. Tak doraž, to si přece nemůžeš nechat ujít. A jako i když to bude stejný, tak stejně se jako strašně moc těším. To se hodně těším, no, ale určitě přijdou další věci, takže to asi nebude jedna z nejlepších. Super, tak to je úžasný, tak ti přeju hodně štěstí, ať se ti to všechno.